Město Rožnov pod Radhoštěm zveřejnilo vítěze soutěže na podobu přístavby budoucí městské knihovny. O tom, že nejlepší návrh předložil tým složený z architektů Karla Kubzy, Milana Joji a Anny Bařinové, rozhodli radní. Návrh zaujal tím, že respektuje stávající budovu a nijak zvláštní nepotlačuje, ale vhodně ji doplňuje, nestrhává pozornost sám na sebe. Zaujal taky kvalitním urbanistickým řešením, kdy tady vzniká vlastně otevřený prostor, který navazuje na stávající ulice a vychází ze stávajícího pohybu chodců. Za rušnější veřejnou částí má vzniknout soukromější zahrada s malým amfiteátrem, vhodná například k pořádání večerních kulturních a společenských akcí pod širým nebem. Ke stávající vile, která končí tady, se přistavuje nový objekt, je trošičku diagonálně a další diagonála vzniká tady, kudy návštěvníci budou přicházet do knihovny. Ten návrh respektuje ten hlavní vstup lidí směrem od nábřeží a jenom ho trošičku posouvá. Na knihovníky i čtenáře čeká množství nového prostoru. Rozšíří se oddělení pro dospělé, více místa bude také pro děti, se kterými dosud knihovníci museli pracovat ve stísněných místnostech. V plánu jsou i odpočinkové zóny. Přibude také kavárna a projekt počítá i s malou přednáškovou místností, kde bude možno pořádat i menší kulturní akce. Vítěz soutěže bude osloven do jednacího řízení bez uveřejnění, čili měl by potom nakreslit další projektovou dokumentaci pro územní stavební řízení. A potom je možné začít stavět. Odhad je 2018-2019, podle toho, jak ta řízení dobře půjdou. Všechny návrhy architektů na přístavbu Rožnovské knihovny si lidé budou moci prohlédnout na veřejné výstavě v lednu příštího roku.